Počkej, no. Počkej, vole, já tady stojím. Já jsem si mohl dráty, vole. Vážíme kola, tak schválně kolik to bude mít. Tak má 39,87 kg. 27,5 kg. Lightweight, baby. 29 kg mám. No, 33. Tak kde jsme, kuci? Ukaž nám to na mapě. Ukaž. Ne. Tady. Lidi máme vyjel do horkýho asfaltu. Ne, vyjel tam. Pojďme jezdil po hodiny. Tam dělá kolečka takhle, ty vole. Jo, to je pěkný. Mělo se fajn. Tak uvítala nás tady milá slečna. Pěkná slečna Němka. Děkuji za 33. Na Němku byla pěkná. A nebo za 20. To stačilo, já chtěl stan. What I do, da da do, da da do. What I do, da da do, da da do. What I do, da da do, da da do. Bavorský skurvený chleba, dobré. Bavorský je úplně někde v řetí jinde. A tady ten dovážej, dovážej ho fakt. Já jsem se ptal, bavorský chleba dováží a ona já. Tak to je jasný. Zdravíme rodinu, školu. Školu mám úplně totálně. Ahoj mami, to jsem já. Já taky. Mám vás rád, moji rodiče.
Tak co, Ondříku, co se stalo? On mě strčil. On mě strčil, vole, tak jsem spadl. Ne, bylo to jinak, je tady taková zákeřná silnice. Ale tam ty kosky, já jsem si dělal vyhnout ten koskám a jak mám těžký pravý bok, Hnedka obrubník, no. tak prostě to vychýlám, no to je Odnesl těžký. mu to trochu rameno. A ty vaky mám v píči hlavně. No, dobrý. Když se jdou ty vaky. Protože No. ty byly dobrý, už je mám, nevím jak dlouho. Skoro na vakách, no. A taky samozřejmě bota. Teďka tam bych třeba do toho, předtím tam na to moc nechcel, no. A ty boty mě taky serou, ty vole. Roztrhnutý tkaníčky. Ty Goratex se už Goratex fungovat nebude. Tak co, jak se ti spalo? Jo, krásný, jsem úplně vyspalej. Vůbec bych už nespal. No to nejde, ale víš. Tak asi hodinu zpátky jsme dorazili do kempu v Blance. Teď si děláme jídlo, já jsem vyřízený, tady Honzu bolí koleno. Už moc ne, ale bylo. Je lepší, no a Ne, ale tak bude dobrý do rána snad. Prostě jenom ty korby zůstávají. Takže tamhle ten za kamerou. A toho druhýho sám představovat nemusím. Slako jste jsem to zvládl. Hustodémonský krutopřísný!
Are you listening? Damn. Yeah. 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 Ty nedáváš asi prkínko dolů, co? Ty vole, radíme. No, že tobě vadí, když tam je klouzačka. Prkínko nechám zvedlý pořád. No, vole. A to jako vadí nějak? Co? Když tam dám tu štětku do toho, tak to jako vadí, jo? Když si zvedlý prkínko. Bude tou štětkou, pak když to tam dáváš, tak sereš to prkínko zvenku, když to kape. Prostě je to... No to je jedno. Když vyděláš se, spláchneš, upravíš to tam a dáš prkínko dolů, ne? A proč nedávat prkínko dolů, jako? A proč ne? A proč jo? A proč bych měl štětkou vytírat hajzlo, aby tobě se to líbilo? Už je radit, to je něco jiného úplně, víš, tohle ale broučku. Bože můj, ty vole.